jsme se konečně prokousali školou a je nám příjemnou povinností vás přivítat na zakončení školního roku. Dneska nás čeká hudební vystoupení pro ředitele školy. Dozvíte se informace o třídách a o tom, jak se v průběhu školního roku vedli. A následuje nejočekávanější část dnešního programu, předávání ocenění. Pak už jen druhá část vystoupení a můžeme jít domů. No, teď už k těm hudebním vystoupení. Jako první vystoupí Anička Trávničková s Lucí Suchou a zahrají nám skladbu Ragtime od Pavla Malého. A následuje Aneta Janáčková s Karolínou Špičkovou se skladbou I Know You So Well od Whitney a Sissy Houston. Bye.
Thank you.
Thank you.
Ale když něco končí, tak něco parádního začíná a to jsou prázdniny. A ještě bych chtěl poděkovat účinkujícím, poblahopřát všem oceněným. A hlavně bychom vám chtěli popřát krásné a příjemně prožité prázdniny. Děkujeme.